Zdravím, Pardubice, chrudím, hlavně lůži zmrdí. Jo, jdem na to, pojď. Jedeme ze Škodou Octaviou do protisměru 200. Před náma benga more, říkám nabij mi tu AM9 more, budu střílet z okna. A potom mi podej ten samopal AK-47, já jim tady rozbiju tu skurvenou Octaviu. Jo. Do vydací budu posílat do Srbců konkrét Alexolo Jantin. Dáváme tohle, nejde to popsat, tak prostřílím tady slova. Už to chápeš, nebo si more nějaký potrat. Takže daj, tady sedím, dávám floky sám. Jedu si tady more na cigaretě, tak pojďme to dát. Bracho more, zapal mi toho jointa, tady můžu repovat dál. Protože repu, co se toho týče, tak se mnou to nejde vyrovnat. Takže pokračuju dál, motherfucker, black. Jo, nevím, co tady popisuju, jak se má more, i když tady kluky zabijím, to se s náma jen tak, to nejde jen tak popsat dál. Jo. Jak jsem říkal, novináři posílat do Srbců, konkrét Alexolo Jantin.